Dobrý den, já vás všechny moc zdravím. Mé jméno je Mária Rosenbaum-Lavrincová. Dnešní výklad karet, kdy se napojím na kolektivní vědomí a podívám se, co máme vědět, je můj první příspěvek, protože výkladem karet se zabývám už přes 20 let. Kromě toho dělám regresní terapie, pránické léčení energií šambalo, karmologii, numerologii a zabývám se také akášickými záznamy. Takže dneska se podívám, co nám karty vzkazují, na co si máme dát pozor a podívám se i na téma, které by vás mohlo zajímat. Takže zamíchám karty. Jinak vám přeji hezký večer, krásného Valentína. Takže co máte tady vědět? Je úplně jedno, když si toto video přehrajete, protože pokud si vás toto video najde, tak to bude určeně přesně pro vás. Tak, tady by vypadla karta. Spojení Yin-Yang, spojení černého a bílého, spojení proti chladu. Podíváme se, co to tady pro vás má znamenat. Je to taková silná energetická karta. Odpoutání se od všech stresů a nalezení hojnosti. To je takový první vzkaz, který tady máme od karet, které jsou víceméně karty tady a teď a vlastně znázorňují nám energii, která nám jde do života. To odpoutání se od stresu znamená, že si máte najít napojit se sami na sebe, najít si i takovou svoji rovnováhu, samotu. Je tady taková karta půlstevníka, kdy zároveň máte tak jako kdyby splynout s proudem, nic moc neřešit a oslavit si to. Takže to je energie, která vám jde pro nejenom tento den, ale toto období. Tak a teď si podívám ještě na jiné karty a podívám se, co máte vědět, co byste potřebovali zrovna v tuto chvíli, kdy si tohleto video přehrajete, aby bylo pro vás, abyste se zorientovali v tom, co právě řešíte. Toto video samozřejmě není pro všechny, ale je určitě pro ty, které nějak zaujme. Takže jdu se podívat do karet tarotových a podívám se, co máte vědět, jaký vzkaz pro vás mají karty tarotové. Tak, první karta je tady karta andělská mírnosti spojená s velekněžkou, s odchodem od něčeho, co už nepotřebujeme, anebo příchodem k něčemu, co potřebujeme naopak. Je tady královna mečů a je tady čekání. Já si ten výklad trošičku rozvinu, abychom věděli, o co se jedná. Takže je tady takové, jak bych řekla, co mi přichází, třeskuté období, které by se mělo pomalu srovnávat a které by za sebou mělo nechávat určitý možná pocit někdy smutku nebo větší odpovědnosti, nebo za sebou máte nechat něco, co už vám neslouží, ale protože už jste si na to zvykli, tak vám to může do jisté míry v životě i chybět. A můžete s tím působit i, nebo vy můžete chybět někomu jinému. Takže, abych si to trošičku tak jako kdyby rozvinula, to, co se má sklidnit ve vašem životě, je to, co dlouho klidné nebylo, co se schovávalo. Je to určitý takový i strach do toho, jako kdyby do něčeho jít, jako kdybychom měli strach do něčeho jít a tak jsme si radši stavěli vzdušné zámky
abychom to období, takové to nepříjemné, nějak překonali. V současné době ale už je důležité, abyste za toto období a za tu část svého života, která vám způsobuje bolest, přebrali zodpovědnost a abyste už s tím něco udělali. Buď do toho takzvaně řízli a to tak, aby se to vyřešilo, vyčistilo, anebo prostě od té situace je potřeba odejít. Protože karta velekněžky, vaše intuice, váš cit, i vaše vlastně obranné mechanismy, které vám říkají, abyste se postavili do své síly, abyste si dali určité hranice, abyste si nastavili ty hranice tak, jak vám budou v současné době prospívat, tak abyste i za cenu toho, že byste měli říct někomu něco nepříjemného, něco skončit, něco vyřešit, tak aby se to udělali, protože tím nad tím zvítězíte. Jak víme, od 17. února, což už bude za pár dní, jdeme do roku ohnivého koně. Je to období, které vystřídá rok hada a je potřeba jednat, proto i ty poslední dny pro ty, kteří ještě nezačali jednat, kteří ještě nevyřešili to, co by měli, můžou být náročnější, ale zvítězí. Jo? Pamatujte si, že nad tímto obdobím vždycky zvítězíte. Já si jenom zkontroluji, jestli to je všechno v pořádku, ano. Dále tady máme buď odchod od něčeho nepříjemného, což mohlo být to období, které jste právě teď prožívali a které vlastně jako kdyby vyvrcholilo tím, dejme tomu, odchodem, protože hned za tím odchodem je nový jako kdyby příchod do něčeho velice příjemného a naplňujícího. Je to takové, jako že si budete moci více vyhodit z kopítka, více se jako bavit, více se smát, více se radovat, více si jako kdyby užívat toho života a cítit se konečně naplnění. Další karta je královna mečů, která už řeší v takových energiích, kdy už není čas moc kolem toho chodit jako kolem horké kaše, kdy už není čas stavit si nějaké vzdušné zámky, vytvářet iluze, nebo květnatě líčit, co by se mělo nebo nemělo. Tady už je prostě potřeba jednat. I za cenu toho, že někomu ublížíte. Jo? Prostě i za cenu toho, že někoho zraníte. Pokud jednáte upřímně, pokud jednáte v lásce a v pochopení, tak jakékoliv jednání je předurčeno k tomu, aby bylo vyjednáno, protože je to v souladu s vesmírnými zákony, v souladu jako kdyby s božskými zákony. Pokud to ten druhý člověk, partner nebo partnerka nechápe nebo nechce pochopit, může se cítit v roli oběti a v bolesti, což tady je. Tato bolest ale musela nastat. Je možné, že i vy se budete muset cítit v určité bolesti, protože si budete muset něco přiznat i sami pro sebe, nebo v rámci vztahu, pokud se jedná o vztah, tak vůči někomu jinému. A můžete i vy upadnout do určitého druhu bolesti, kdy máte pocit, že něco skončilo a vy to velmi těžce snášíte. Je to něco, co ale dlouho trvalo a už nebylo funkční, co už jako kdyby stagnovalo. Vytvářelo to bolest, vytvářelo to napětí, ale pořád jste se toho nemohli pustit, protože jste měli strach, že by to bolelo ještě víc. A mysleli jste si, nebo jste toužili potom, aby se to změnilo samo. Aby se to změnilo jako kdyby časem, aby ten druhý, dejme tomu, pochopil, nebo aby vy jste to lépe pochopila, je možné, nebo pochopil. Samozřejmě tento výklad je i karet je jak pro ženy, tak pro muže. Mohli jste dlouho tápat, mohli jste dlouho přišlapovat na místě, mohli jste dlouho cítit smutek, sevření, ale neschopnost to vyřešit, protože
se mohlo jednat o vztahovou záležitost a tam je vždycky nutné, aby spolupracovali oba dva partneři. Je možné, že ten druhý partner nespolupracoval nebo nechtěl spolupracovat. Většinou ta spolupráce nebo ten problém se nevyvíjí, protože ta jedna strana se bojí, nebo se bojí obě dvě strany. Bojí se toho, že by mohli někoho zranit, že by byli sami zrazeni, že by byli zraněni, že by, i když už to tak nefunguje, jak by mělo, že by to ztratili, že by měli pocit nejistoty, prázdnoty nebo samoty. Ale je to dané osudem, že teď už k tomu musí dojít. Už není možné to oddalovat, protože tady mají nastat nové začátky a můžete se potom svobodně rozhodnout, co budete dělat. Ale dokud tady ta situace se nevyřeší a neukončí, byť za cenu smutku a je to karta 9 mečů, takže může tam dojít až až k takové duševní i nemoci, tak dokud se tohleto nevyřeší, tak není možný nový začátek, ano. A v tomto období, kdy opravdu končí rok hada, začíná rok divokého koně, který údajně je jednou za 60 let, tak už je potřeba tohleto vyřešit. Pokud to nevyřešíte vy, vyřeší to ten osud, vyřeší to ten vesmír. Může to i znenadálna přijít právě od té druhé strany, která pro váš pocit, nebo můžete mít pocit, že ta druhá strana nespolupracovala, ale teď se to má vyřešit. Je tady velká pravděpodobnost, že se jedná o vztahy. Nemusí to být ale samozřejmě ani o vztahy jako kdyby mezilidské nebo partnerské, ale může to být jakýkoliv mezilidský vztah. Může to být i ukončení nějaké dohody mezi lidma nebo nějaké spolupráce mezi lidma. Pokud nejste v partnerském vztahu, tak určitě je tam něco, co jste dlouhodobě zvažovali, nevyhovovalo vám to, nebo vám to vždycky vyhovovalo jenom chvíli a potom jste z toho měli stresy, byla tam určitá nejistota, něco bylo skryté, schované, měli jste strach se třeba na to zeptat, proč to tak je, nebo co je zatím, ano, vytvářelo to ve vás pocity strachu, takový smutek, taková stagnace, ale v takovém tom zranění, ano. A teď už je potřeba to vyřešit, ať už to dopadne jakkoliv, protože tohle to by nikam nevedlo a už to ani nikam vést nemá. Takže pokud to nevyřešíte vy, bude to vyřešeno za vás a vesmír prostě osud rozhodne, tady karta osudu. Tak, jak to bude pokračovat? Když potom chvíli počkáte, protože ty věci mají určitou časovou osu, určitý časový spád a nebude to ale dlouho trvat, bude to trvat, dejme tomu, pár dní, tak je tady plodnost, je tady moudrost a je tady začátek něčeho nového na té úrovni ale srdce, citu, na té úrovni opravdu konání, na té úrovni lidskosti. Už to není takovéto schovávání, ale je to takovéto čisté. Ano, a ten váš život se bude hýbat dopředu a budou přicházet úžasné změny. Je tady kolo štěstí. Já se na to kolo štěstí podívám, protože v tomto případě bych si troufla říct, že to kolo štěstí bude to vlastně nejlepší, co vás bude moci potkat. Já na to doložím kartičky. No, tak to je velmi zajímavé, protože tady je to kolo štěstí vyloženě nahoru, dolů, přesně tak, jak kolo štěstí funguje. A tady opravdu za tím kolem štěstí může být úplně všechno. Je tady v každém případě vyřešení situace, vyřešení partnerského vztahu nebo spolupráce s někým, nebo nějaké smlouvy, dohody. Je tady rozuzlení určitého trojuhelníku, pokud se jedná o partnerské vztahy,
a je tam nějaký trojúhelník, ať už o tom víte, vy, kteří se na to video díváte, nebo nevíte, tak se to dozvíte, protože tady zpráva. Můžete tady chvíli být z toho smutní, ale vás to vlastně posune dál. A i kdybyste se tomu štěstí bránili, tak to štěstí prostě i díky tomu přijde. Proto tady je ta karta toho čekání, protože ono se to teprve děje v současné chvíli, v současné době se to děje. A než se to takhle jako kdyby krásně rozmotá a dojde právě na to kolo štěstí, které bude nahoru, dolů, tak to bude ještě chvíli trvat. Ano, takže věřte tomu, že se to bude odsekávat, budete jako kdyby vyřešená situace, radost. Zase se něco jako kdyby dočistí ve vás, stará zranění, radost. Dozvíte se něco, zase se něco vyčistí, zase je to posun dál. Budete se něčemu bránit, ono se to stejně vyřeší, stejně se to vyčistí, takže všechno, čemu se doteďka bráníte ještě, nebo je možná, že toho je víc, tak se to dočistí. Já bych řekla, že toho je hodně, protože tady vidím ano, ne. Takže to, co bylo do této doby v životě ne, to bude ano. A zase, to, co zase bylo špatně, to se spraví. Sice budete z toho smutní, ale posune vás to. Sice se tomu bráníte, nebo jste se tomu bránili, nebo měli jste tendenci se tomu bránit, neubráníte se tomu a budete mít z toho radost. Vlastně všechno zlé se obrátí v dobré. Já si na to dám ještě 3 kartičky. No, je tady slunce, minulost se vyřeší a je tady karta velkněze. Je to prostě potvrzené, posvěcené, že všechno, co bylo smutné, co vás vedlo k takové té vnitřní chudobě, a ta vnitřní chudoba provázela určité napětí, hádky, dejme tomu nějaké sarkastické výpady, boje hlavně mezi lidma, boje v nějakém určitém nejenom chování lidí, ale určitém vyjednávání, to všechno teď odejde a začne vlastně ta minulost se vlastně vyřeší, přijde tady radost, přijde tady naplněný pohár, přijde tady slunce a je to pod ochranou velekněze a do budoucna vám to přinese nové směry poháru, velkou obrovskou změnu a ukončení všeho, co se do té doby nehýbalo, co bylo pod vlivem viselce, ďábla, všechno, co nebylo v pořádku, co bylo pod rouškou něčím zahaleno, co nebylo čisté, co bylo pro vás naprosto nefunkční, co vás svazovalo, co vás ovlivňovalo negativně, co vás připoutávalo k něčemu nebo k někomu, ta faleš v podstatě v životě, to temno, to všechno jde pryč a otáčí se to na absolutní pohár lásky, naplnění, komunikace konečně, odklon k novým břehům a karta svět. Tady už není co dodat, protože tady vám přijde úplně všechno. Já nemám co dodat, protože poslední karta, kterou jsem vyložila, je karta svět, myslím si, a předtím ještě odklon k novým břehům, takže teď máte neuvěřitelnou možnost, nebo ani ne možnost, vy prostě začnete možná, i kdybyste nechtěli, nový život a přinese vám to radost, lásku, naplnění, spokojenost, svět, to je všechno, co si přejete. Tak já vám to moc přeji to vám všem. Mějte se krásně, užijte si Valentínka, já myslím, že tímto můj výklad skončil. Budu se těšit zase na dalším výkladu, abych pro vás měla nějaké zprávy, které by vám mohlo nějak obohatit váš život, posílit vás a
možná i vám pomoci. Je to kolektivní výklad, takže ten, kdo se v tom najde, je to pro něho, pokud se v tom někdo nenajde, nevadí. Mějte se krásně.